namir.cz. Profesionální nářadí pro vaši zahradu. Rád vám představím kamna od společnosti Romoto, Cotopaxi. Cotopaxi jsou moderní kamna s vysokou účinností až 80% a dělají se ve dvou variantách. Buď to v provedení, co tady zrovna máme, keramika, anebo kámen. Ovládání sekundárního a primárního vzduchu máme v horní a v dolní části kamen. V dolní části kamen máme i praktický úložný box na dřevo a v neposlední řadě i velký popelník na popel. Otevírání dveří, velmi dobrý systém, krásně se nám otevřou. A tady máme velký prostor, půlmetrový pole na tam krásně dáme, vydrží nám hodně dlouho hořet a díky šamotu a keramice nebo kamenu nám to dlouho vydrží sálat. Kamna Cotopaxi mají samozřejmě jak horní vývod spalin, tak i zadní. A jsou vybaveny přívodem externího přívodu vzduchu zvenku, čímž výrazně ušetříte palivo, je samozřejmě v místnosti daleko menší výření prachu. Kamna Cotopaxi díky modernímu, ale přesto retro stylu se hodí do jakéhokoliv bytu nebo domu. Na plochu zhruba 160-170 metrů krychlových budou naprosto dostačující. Naše firma vám nejenže kamna prodá a přiveze přímo k vám, ale jsme schopni vám zajistit jak výrobu komínových systémů, tak i následné napojení na topné systémy. A to vše levně a dobře díky našim partnerům, které máme po celé České republice. Neváhejte nás kontaktovat, rádi vám vybereme kamna, který budou vhodný na vaše účely a do prostoru, který vy zrovna máte. Samozřejmě důležité je vždycky výběr už dopředu kamen, kde spočítáme tepelné ztráty a tím předejdeme případným reklamacím, že kamna netopí, nebo že moc topí, nebo že dechtují a tak dále. Volejte, mailujte, rádi vám poradíme. Rozumíme tomu. Namir.cz. Profesionální nářadí pro vaši zahradu.